před půl rokem na jaře vévodila všem žebříčkům Brexit Party. Úžasně s předstihem. Dneska je na, podle průzkumu, ale moc bych se nedívala, že by to bylo taky v reálu, na 5%, což je jenom malinko líp, víc líp, než na tom bylo UKIP, kterou vybrakovala. Hrůza. Pozitivní, co je? Pozitivní je, že například pro konzervativce je pozitivní to, že už se zase dostali z těch ohyzných, já nevím, skoro 15%, kam spadly za Theresa May, tak se dostali na zhruba nějakých 45 plus minus, takže Boris tu stranu zase vytáhl nahoru. On je to, co ti voliči konzervativní očekávají. No takže to je docela dobrý, tedy podle průzkumu. No a laboristi, tedy levicová strana, komunistická, strana pracujících, ta je dneska na 20%, ta postupně spadla a moc si zatím nepolepšila. Jediní, kdo zatím opravdu nejenže nestratili nic, ale naopak získali, tak jsou liberální demokrati, kteří ze svých nějakých 7 až 8%, kde byli, tak mají predikovaných skoro nějakých 15%, čili mezi nima a laboristama není moc velký rozdíl, co se procent týče. To jsou zhruba takové predikce. Že vám čísla tyhle ty moc nic neříkají? Dobře, pojďme se podívat na realitu. Jaké to tedy je? Ano, předpokládejme, že Boris Johnson vyhraje volby. Ovšem, co se bude dít pak, to je otázka, protože to zatím nevypadá, že by úplně dostal nějakou... Měl by vyhrát volby, ale je otázka, jestli se mu skutečně podaří nemít zas až takový náskok. Ovšem, za jakou cenu Boris Johnson pravděpodobně volby vyhraje? Za tu cenu, že Brexit Party pravděpodobně bude asi fakt už slavit umíráček a poté, co skončí Británie v Evropské unii a Nigel Farage a Brexit Party z ní odejde, tak je otázka, co se s nimi bude dít vlastně dál. Možná už asi skutečně Nigel Farage odejde z politiky. Všechno je nejisté, ale pravděpodobně by to tak asi dopadlo. Protože proč? Brexit Party, která vypadala, že doslova vytře podlahu, vytře ty hlasy všechny, což se přihodilo na jaře, tak na podzim to neplatí. Čili Británii, co se stane na jaře, už na podzim neplatí. Je to tu velmi rychlé. Co se stalo? Nigel Farage jednak odmítl před pár týdny šokovaným lidem, šokovaným hlavně brexitářům, jiní z toho měli radost, tak oznámil, že už nebude vůbec usilovat o místo ministerského předsedy. No a zároveň nabídl Boris Johnsonovi pakt. Ten pakt nabízel už nějakou dobu, nabízel ho veřejně, Boris Johnson to vždycky odmítl. Nigel Farage vysvětlil, že mezi tím, co on takhle veřejně komunikoval ohledně toho paktu, že by se spojily tyhle dvě pro-brexitové strany, budu brát konzervativce, že jsou pro-brexitový, teď za Borise Johnsona jsou, dřív to tak úplně nebylo, tak tyhle dvě strany, když by se bývaly spojily, tak by jistě byly velmi silné. Ono se to nepodařilo, protože samozřejmě každá si chce držet to své. A došlo k tomu, že konzervativci se pokoušeli uplácet, jednak nabídli Nigel Farageovi určité doživotní výhody, například v domu, ve sněmovně lordů a podobné věci, a což on odmítl a sdělil to veřejnosti. Zároveň se jim podařilo uplatit některé kandidáty Brexit Party, kteří vypadali, že by mohli ve svých regionech uspět. A ti těsně před uzávěrkami stáhli jmenování, ale prostě se stáhli z kandidátek a zrušili to, čímž pádem vlastně uvolnili místo konzervativcům. Ovšem nebylo to jasný befel a domluva mezi Brexit Party a konzervativcema, čili se má za to, že byli uplacení, než Farage tuhle domněnku šíří. Dokonce kvůli tomu podal trestní oznámení na Borise Johnsona. Takže jak vidíte, tak z paktu, když jsme se těšili, že máme dva Churchilly a že nic není lepšího, než mít dva Churchilly, no tak je něco ještě lepšího, když máte dva Churchilly, kteří mezi sebou bojujou. To je to nejlepší, jako co můžete mít, jo. Nicméně pravdou je, že hodně konzervativců, kteří ve svých regionech měli velkou podporu Brexitu, tak skutečně se snažili vždycky volit
tak, jak chtěli, chtěla ta jejich část. A ti, co tedy necítili se dobře u konzervativců, za Borise Johnsona, tak odešli část z nich dokonce k liberálním demokratům doslova. No, liberální demokraté, takže vlastně to máme tyhle dvě strany. Dále, jak už víte, liberální demokraté, laboristi také se, sice na jednu stranu se avizovalo, že se spojí, ale oni se nechtějí spojit. Labouristé se chtějí spojit raději se skotskou stranou, Nicola Sturgeon, předsedkyně největší skotské strany, která to vede. No, co na to říct? Nic pozitivního. Co teďko? Co se děje dál? Víceméně Brexitáři jsou samozřejmě hrozně zklamaný a v šoku, ale Remainisté jsou také trošičku, řekla bych, mimo, protože se nemůžou rozhodnout mezi Brexit Party a liberální demokracií, hodně to s nima promávalo. Ta země samozřejmě řeší, co bude její budoucnost. Nyní už většina Britů, řekněme, že dá se říct, že panuje, ale ne u všech, ale u velké části panuje tedy skutečně ten názor, že minimálně Brexit bude tedy koncem příštího roku, což i Evropská unie potvrzuje skončením jednoho rozpočtového období, sedmiletého svého, od 2014-2020. Takže vypadá to, že skutečně už bude konec. Pokud by se podařilo udělat tu vládu Borise Johnsona, tak si myslím, že by se snad podařilo vyjednat dobré podmínky, uvidíme. Co se děje dál? Byla velká debata, začaly politické debaty, předvolební debaty na televizi. Televize ITN to přenášela zatím hlavně, to je něco jako naše televizní stanice Nova. No, co se týče, byla hlavní debata mezi tedy lídrem opozice Jeremym Corbynem od Labouristů, a tedy těch, co mají 20%, jsou de facto hned za konzervativcema, který mají zhruba těch 45, teď se předpokládá tedy průzkumy, ne pevná čísla. To nejsou ještě pevná čísla. No a Borisem Johnsonem za konzervativce. No a ta debata moc jako nadšení nezbudila. Víceméně se má za to, že byla hodně taková nějaká, bezbarvá, skoro až jako nudná. Tak na chvílema byla taková sparkling, ale bylo to takový víceméně o ničem. Jeremy Corbyn působil hrozně zvláštně, jako by měl naučený strašně tak... Boris Johnson je výborný speaker, že jo, to je stejně jako vlastně jako bývalý novinář, prostě ví co říct. A hlavně on je opravdu takový jako i komik, takže on se velmi dobře umí propagovat. Bo Jeremy Corbyn byl velmi, on byl seriózní, ale byl opravdu, musím říct, že já jsem vlastně zůstala klidná. Já jsem nebyla ani nadšená z Jeremyho Corbyna, ani jako znechucená. Já jsem vlastně si řekla, no tak Labouristi velký šance nemají s Jeremy Corbynem. Aspoň takhle na mě působil. Na druhou stranu taky je starší než Boris Johnson, ale jako, takže můžeme si říkat, a už avizoval předtím, že už nemá tolik sil, že už ho to začíná zmáhat, zvlášť všechno to kolem Brexitu a tak, možný to je taky, ale bylo to fakt jako víceméně nějaký, ale pravdou je, myslím si, že víc asi zabodoval Boris Johnson, ale na druhou stranu jako ječeli tam na ně na oba lidi a celkově ta debata, dokonce i Piers Morgan, což je televizní moderátor Dobrého rána Británie na ITN taky, ITV, pardon, říkám IT, protože ITN dělá, je produkční firma, která jako dělá věci pro IT, ITV, proto já občas to takhle spletu. No, takže jako i ten, který je velkým příznivcem právě těch konzervativců, je to pravicový i voličem a netají se tím, tak i on vlastně nebyl celkově nadšený vlastně ani z jednoho, tedy ani jako z Borise Johnsona. No, takže asi takhle ty debaty teda začaly takhle zajímavě. Jinak, co se týče, tak konečně už strany vyhodily svůj program, teď jak už všechny, protože Labouristi byli první, to teda si jim nemůže vzít. Jak bych to zhodnotila? Zde zajímavý je, že když se díváte do programu Labouristů a liberálních demokratů, tak víceméně mají podobné věci, chtějí zvýšit minimální mzdu. Zajímavý je, že obě tyhle ty strany si vzaly zelenou politiku. Chtějí řešit klimatickou krizi, jak to jmenuje, klimatický...
Jo, jako klimatickou, climate emergency. Prostě chtějí snižovat ty emise a zabývat se zelenou politikou, což je zajímavé, jak to berou těm zeleným. Tak obě dvě tyhle strany, protože zjistili, že jako to působí na ty levicový voliče, na který oni cílí, a, že jo, ala Greta, všechno, takže šup, takže najednou prostě laboristi řeší zelenou politiku, tam mají ve svém programu liberální demokrati, u těch se člověk nediví, ty mají vždycky, ty si mou skoro všechno, co vypadá nějak, jako čím víc neomarxistický, čím víc levicový, šup, liberální demokrati na to skočí. Labornistům mě to malinko překvapilo, ale chápu, ti se snaží získat prostě mladý lidi. No, mladý lidi, obě tyhle dvě strany levicový se snaží získat mladý lidi, což je v pořádku, mladí lidi mají i blízko levicovým stranám, OK. Zajímavý je, že například vzdělání, tak labornisti zase to též slibujou prostě, že když se dostanou k moci, tak prostě zruší úplně školní. Mimochodem ve Skotsku školní je zrušený, ale v Anglii ve Walesu ne. Takže školní zruší. Mimochodem Brexit Party má v jednom ze svých bodů, ku podivu, taky vyhodila programy, když teď už je to asi trošku pase, ale tam měla teda zase, že by, protože tady se řeší vysoký školní, na který si nemůžou většinou lidi dosáhnout, tak se řeší, že si berou studentskou půjčku, která ale se jako úročí, jo, že platí se úroky z toho, absurdní. Tak Brexit Party sice nemá, jako, že to ale má aspoň, jako, že by byla 0% úroky na tuhle půjčku. To je asi už jedno, no, co, jako, no, a Brexit Party se teda ještě nedostanu. Dál, co řeší, tak třeba liberální demokrati mají strašně důležitou věc, jakože budou podporovat equality, čili rovnost, jo, takže budou se genderový, všechny tyhle ty, takže ti vyloženě mají v programu tyhle ty věci, jako prostě genderová rovnost a etnická a tohle se budou držet. To labornisti třeba v programu nějak vytažený nemají, to je zajímavý. Takže tohle, migrace, si pamatujte, promigrační jsou vysoce liberální demokraté. Promigrační liberální demokraté. Jsou labournisté promigrační? Labournisté také sbírají od z migrantů, vlastně si tvoří svoje pevné jádro, ale nejsou úplně až takhle na té hraně v tomhle jako liberální demokrati. Jo? Jo? Ty dají brzo gender a rovnost i tady korálku, aby si mohlo vybrat, jaký je pohlaví a podobně. Takhle to na mě působí, ten program jejich. Dál mají tam docela sympatickou podporu školství liberální demokrati, abych je zase moc nerubala. Podpora školství, chtějí investovat do školství celkově prostě a plus chtějí už, protože oni se platí školky a tak. A už od 9. měsíce dítěte, aby vlastně, když je dáte do školky a tak, aby se neplatila školka, jesličky vlastně a pak školka, aby to bylo zadarmo. Což je docela zajímavý. Mimochodem, nevím, proč dávají od 9. měsíce, protože mateřská se tu platí do 6. měsíce, takže nevím, proč tam jsou ty 3 měsíce, jako proč to teda nedali od 6. Ale je fakt, že jsem to neskoumala až jako, jo, protože si nemyslím, že oni vyhrajou, takže i tak, i když budou mít těch, by mohli mít těch 15%. Co tam pak ještě mají, jo. A pak chtějí investovat asi 50 miliard nebo kolik, 50 miliard liber chtějí investovat do státního sektoru, navýšit státní sektor do státních služeb a tak. Kde budou brát peníze, to jsem vůbec nepochopila z jejich plánu. Tam je vidět jenom, že prostě chtějí zvyšovat daně, jo, chtějí zvyšovat daně, ale a labornisti taky. Taky chtějí zvyšovat daně labornisti. U labornistů už jsem vám říkala minule plán, jenom shrnu. A to mají, co mají stejného s liberální demokratama, ale to mají stejný i teda konzervativci, že chtějí zvýšit minimálně na 10%, na 10 liber za hodinu mzdu, z těch 7 něco. Tak to chtějí oboje. Labornisti teda chtějí až na těch 14-15 skoro. A kratší pracovní týden chtějí labornisti, jenom na 4 dny, no, zestátňovat nějaký vybraný podniky, podpořit zdravotnictví, to mají skoro všichni, to je jasný, že to je opravdu zásadní problém. Takže to jsou, ale labornisti už jsem vám minule hodně rozebrala, takže tady teď jsem vám přidala jenom tu politiku zelenou. To je asi takový základní. Tak teďko Brexit Party, teda jaký má program, přece jenom, aby jsme si teda řekli, i když asi to už nebude na pořadu dne. Kromě dokonání Brexitu. Jo, a samozřejmě a ještě liberální demokraté právě tam mají jakože udržet Británii v Evropské unii, ale tak to je asi jasný. A plus, aby jako ukonejšili všechny, tak právě těch 50 bilionů prostě
šupnout do toho veřejného sektoru. Takže oni prostě hospodaří jako Evropská unie. Jo, obrovský rozpočet, prostě všude rozdávají, zvyšují daně, takže jako tak, ale to je asi to je jako známá věc, že tam to rovnítko je mezi těmahle. Takže tak, Brexit Party teda, abych se vrátila, tak ta teda je pro, ta je teda důrazně pro to rychle bez dohody vystoupit z Unie, to je jasný, jak to měla vždycky. No a teď, když už musí nějaký ještě program, tak do toho teda ty 0% úrok na studentskou půjčku a pak tam měli zlepšit politiku k lepšímu, což chtějí například reformovat sněmovnu lordů. Ten způsob, že tam je část lordů, je vlastně část jakoby dědičná, část je, že za určitý zásluhy můžete získat a tak. A oni to chtějí reformovat, ten systém. Nedostanu se podle tomu k tomu asi evidentně z 5%, ale prostě říkám ten program. To jsou takové vlastně asi jako hlavní věci. Samozřejmě NHS taky zdravotnictví chtějí řešit a tak, ale tohle byly hlavní věci. Jako, no a spolehnout se na Brexit. Je prostě otázkou, jako do jaký míry skutečně v momentě, kdy vlastně řešíte, jakou politiku budete mít další 4 roky, řešíte zdravotnictví, řešíte bezpečnost a teď se k ní dostanu a další důležité věci, tak ty lidi, Britové, mají zamotanou hlavu, protože i když někdo třeba chce rychle už Brexit, tak zase třeba se mu líbí něco, co je někde jinde a ty pro Brexitové strany to tolik nemají. A ti, co třeba chtějí ještě zůstat v Unii, tak zase třeba potřebují vyřešit bezpečnost a tu jim třeba liberální demokrati vůbec neřešejí. Ty chtějí migranty a jim úplně jedno. Jako, nebo takhle. Ne, nikde jsem tam nenašla nějak zdůrazněnou bezpečnost. Bezpečnost jsem našla jedině u konzervativců. Jedině konzervativci chtějí zvýšit zase vlastně policisty a tak. Na druhou stranu je pravda, že oni za Theresa May naopak měli na svědomí, že se zavíraly policejní stanice, že se snižovaly rozpočty na bezpečnostní složky, takže zvlášť na policii. Takže vidíte, jako zase by to chtěli dostat zpátky, budíš. Každopádně oni jediní řeší bezpečnost. To je jako opravdu velmi zajímavá záležitost. Jediná, u jediní z nich strany jsem tam také fakt našla. Další, co tam mají, samozřejmě zdravotnictví, Boris Johnson chce reformovat, myslím si, že 40 nemocnic, takových těch, co jsou v nejhorším stavu, chce úplně jako reformovat a vrazit do nich spoustu peněz. Můžu vám říct i částky, ale pokud nebydlíte v Británii, tak asi vám to jako k ničemu nebude. A 20 nemocnic nových dokonce chce přímo vystavět. Samozřejmě jsou dohlady jak. Oni teda popřeli, že by to chtěli vyloženě jako privatizovat mezi ty farmaceutické firmy nebo k Američanům a tak, jak se říkalo, tak jim to popřeli. Otázka je, ale samozřejmě předvolebním boji říkáte kde co. Ale pravdou je, že tvrdí, že to chtějí zlepšit. O zelené politice konzervativci nemluví, asi jako jediní, kromě ještě Brexit Party. Tak ty se nějak jako vyhly, co jsem si tak mohla všimnout. Já tady teď ještě kontroluju, co jsem tak řekla. Já bych řekla, že to bezpečnost zdravotnictví asi to největší a konzervativci slibují, že nebudou zvyšovat daně. Tak to je taková klasika, že jo, konzervativní strany a pravicová prostě to jo, ta nechce zvyšovat samozřejmě daně. Ale je pravda, že ti se ale nebrání se zvýšení ty minimální mzdy. S tím víceméně taky ale počítají, což je zajímavý. A to bych řekla, že jsou asi takový největší a plus samozřejmě prostě vyvést zemi z Evropské unie, tedy do konce toho roku a dojednat to tak, aby vlastně udělat dohody s Evropskou unii, protože podle mě to je jako sice jedna dohoda, která se podepíše, ale nemá spoustu prostě věcí. Třeba řekněme si, co by bylo s roamingem, že jo, roaming. Pro mě je to bolestivá věc, ne proto, že bych chtěla využívat český mobil Británii, ale proto, že jako legrační částka, kterou já platím za data v Británii, tak já mám vlastně, když přijedu do Čech nebo do jakýkoliv evropské země, tak to můžu využívat, že jo? A já prostě, jako v Čechách jsem, samozřejmě, že v Čechách se vyplatí, nejen vyplatí, ale je daleko levnější využívat data z britského operátora než z českého, že jo? Takže prostě já mně se v Čechách je s roamingem, který vlastně dneska máte stejný ceny, se prostě vyplatí tohle. Ale to je prostě tím, že český operátoři vás odírají, no to sorry za to, já za to nemůžu. Tak to je taková základní asi věc, co jsem vám chtěla říct, abyste věděli, co se tady děje.
Jo, ještě kvůli těm debatám zažalovala ITV, zažalovali liberální demokrati a vlastně liberální strana Nicola Sturgeon skotská. Tak ty ještě kvůli tomu tak jako zažalovali a tak. Tak to možná jako příště si chcete, ale to jsou spíš... Oni je tam jako pozvali, ale oni jim prostě vadili některé věci. Tak a nicméně mimochodem tu žalobu nevyhráli. Už byla, jim byla zamítnutá. Tak... Dobrá, to je asi za mě všechno, mějte se hezky a příště zase aktuálně, co se děje. Respektive na příště mám zase pro vás ještě něco specifičtějšího, takové zvláštní, takovou rekapitulaci, jak vidím dnes, spíš stav v Čechách, v české společnosti. Tak jo. A ještě nějaký další věci, ale ty teďko nemůžu prozrazovat. Ty se týkají médií. Ale už nebudu říkat víc. Vy, co jste se dívali na moje minulá videa, tak trochu víte. A já vám chci říct, jak některé věci pokročily. Tak, mějte se zatím pěkně, hezký den vám přeje Janina z Londýna.